Ačkoliv Call of Duty Modern Warfare 2 nabízí spoustu skvělých zbraní, v tomto videu my si povíme top 10 zbraní právě z této hry. Na 10. místě tak tu máme Marksman Rifle SAB 50, tady ta Marksman Rifle patří mezi jedny z nejlepších zbraní právě z této kategorie. Za mě osobně je daleko lepší než SPR 208, z toho důvodu, že má dvojnásobný počet nábojů od základu v zásobníku a zároveň je i o dost rychlejší. Většinou se jedná o one shot one kill zbraň na většinu vzdáleností, takže opět se jedná o zbraň, která je lepší než veškerý sniperky, který ve hře můžeme najít. Co se týče Marksman Rifle kategorie, tak bych řekl, že se jedná o nejlepší zbraň z hry. Na 9. místě tak máme RPKčko, neboli další variantu AKčka. Jedná se o kulomet s poměrně velkým zásobníkem, velkým fire ratem. A na to, že ta zbraň je i kulomet, tak se s ní můžete dost rychle hejbat. Tady ta zbraň má obrovskou výhodu toho, že se s ní vlastně můžete udělat asaltku. Ačkoliv chápu, že asaltek, co se týče AKčkový kategorie, tak máme ve hře spoustu, máme tam rovnou 3. Takže na jednu stranu je zbytečný se z RPKčka tu asaltku dělat. Zároveň bych ale využil toho, že s tou zbraní se můžete dost rychle hejbat, takže to poslouží jako asaltka, která má 75 nábojů. Tuhle tu zbraň bych spíš používal na střední až dlouhou vzdálenost. Zdržel bych se soubojů na blízko, ačkoliv ta zbraň má vysoký fire rate, takže nějakou šanci máte. Ideální bude, když tuhle tu zbraň budete používat na střední až dlouhou vzdálenost. Na 8. místo tak bych zařadil VL46 neboli MP7. Tady ta zbraň je v podstatě totožná s MP7 z Modern Warfare 1 z roku 2019. Takže asi nemá moc cenu vysvětlovat, jaká ta zbraň je, jedná se o vysoký fire rate, doporučoval bych určitě se držet na kratší až střední vzdálenost. 100% bych u této zbraně využil to, že má výborný hipfire, takže využívat 100% hipfire nějakým laserem u této zbraně a zároveň má vysoký fire rate a 40 nábojů v základu, takže za mě ideální zbraň na blízko a 100% bych doporučoval tu zbraň dělat na hipfire, aby vám co nejméně kopala. Jakmile se dostanete do close combatu, tak můžete v podstatě tím zabít úplně kohokoliv. Na 7. místě tak máme další zbraň z AKčkový kategorie, tentokrát se jedná o Vazně v 9K. Jedná se o SMGčko právě z AKčkový kategorie, tuhletu zbraň bych 100% doporučil používat na minimální recoil. Tady ta zbraň je naprosto boží, pokud se na ní nastavíte attachmenty, které vám snižují recoil, ta zbraň potom je naprosto laser. I na větší vzdálenosti tak se trefíte naprosto přesně, i když se jedná o SMGčko, tak sice nemá moc velký range, každopádně na střední až velkou vzdálenost vám to naprosto bude stačit a 100% bych tu zbraň doporučil nastavovat si tak, aby co nejméně kopala a zároveň byla co nejrychlejší. Na 6. místě tak máme STB 556, jedná se o jednu z nejrychlejších asaltek ve hře a 100% bych doporučil tu zbraň si spíš nastavovat jako SMGčko. Ačkoliv je pravda, že tady ta platforma už SMGčko má, a to MX9, za mě MX9 patří mezi nejhorší zbraně ze hry. Takže spíš bych STB 556 nastavoval jako SMGčko a využíval její výhody. Tím pádem se spíš zaměřoval na kratší až střední dlouhou vzdálenost, bych tu zbraň používal na mobilitu, aby se s ní co nejrychleji zacházelo, co nejrychleji smířilo, co nejrychleji sprintovalo a tak podobně. Protože jakmile tu zbraň nastavíte spíš na větší vzdálenost, tak tím zabijete veškerý přednosti, který ta zbraň má, a to z té zbraně udělá hodně průměrnou zbraň. Takže bych 100% se držel spíš na kratší až středně dlouhou vzdálenost a z této asaltky si udělal s SMGčko. Na 5. místě tak máme FSS Hurricane, jedná se o SMGčko z M4 platformy a upřímně je to tam nejlepší zbraň právě z té M4 platformy a v podstatě by se dalo říct, že je to i nejlepší M4 ze hry tím pádem. Tady ta zbraň má v základu 50 nábojů, ale poměrně dost malý fire rate, takže na close combat to úplně není, píš bych z této zbraně udělal asaltku. Jelikož na close combat se úplně nehodí, nemáte moc možnost zvýšit fire rate, ale na střední vzdálenost tady ta zbraň naprosto exceluje, takže bych z ní 100% udělal spíš asaltku a attachmenty směroval k tomu, aby měla co největší range nebo aby co nejméně kopala, abyste z té zbraně mohli vytěžit co nejvíc. Na dalším a to 4. místě tak máme TAQ56 neboli SCAR. Tady ta zbraň se v Call of Duty objevuje už minimálně přes 10 let, takže ji všichni určitě dobře známe. Tady ta zbraň určitě není na krátkou vzdálenost, spíš bych doporučoval střední, dlouhou až delší vzdálenost. Právě díky svému pomalému fire rateu, ale za to velkému damage, tak tady ta zbraň je právě ideální na větší vzdálenosti. 100% bych attachmenty k této zbraní směřoval k tomu, aby se s ní rychle zaměřovalo a aby co nejméně kopala. Co se týče nějakého herního stylu, tak 100% se držet trošku dál a veškerý gunfighty tak se pokusit směřovat právě na střední až delší vzdálenost. No a teď už se dostáváme jako top 3. Na 3. místě tak máme Lachman SAP neboli MP5.
Jedná se o SMG z Wachmann platformy. Toto SMG se vyznačuje tím, že má vysoký fire rate a poměrně malý recoil. Toto jsou jeho přednosti, takže bych 100% doporučoval attachmenty, které právě ten recoil budou ještě snižovat, anebo budou ještě zvyšovat range. U této zbraně se hodně vyplatí, když si z ní uděláte hybrid mezi asaltkou a SMG, tím pádem veškerý attachmenty dávat na snížený recoil a ideálně na co největší range. Zároveň tohle je jedna z nejlepších zbraní, pokud chcete jít na nuke. S touto zbraní je opravdu hrozně jednoduchý dát si nuke, protože tady ta zbraň je skvělá na střední, krátkou i dlouhou vzdálenost. Ačkoliv jsem MP5 za poslední roky naprosto nesnášel, protože s tím hrál úplně každý, zvlášť v Call of Duty Cold War, tak tady mě ta zbraň upřímně baví a asi možná z části i kvůli tomu, že s ní právě nehraje každý. Ale ta zbraň je za mě 100% boží a určitě bych ji doporučoval používat. A ohledně druhého a prvního místa tak jsem opravdu váhal, protože sám úplně nevím, jakým pořadí to teď chci mít. Každopádně, udělal jsem to tak, že na druhém místě tak je Kastov 74U. Jedná se o další zbraň z AKčkový kategorie, tentokrát o asaltku, a musím se přiznat, že tohleto je nejlepší AKčková zbraň z celé historie Call of Duty. Ta zbraň je naprosto ideální na krátkou vzdálenost, na větší vzdálenost, na střední vzdálenost, ta zbraň je ideální prostě úplně na všechno. Má boží fire rate, dobrý damage, dobrý range. Tuto zbraň 100% doporučuju a s touto zbraní si myslím, že bude ještě víc easy si s ní dát nuke, než třeba právě s tím Lachmanem. Takže Kastov 74U 100% doporučuju, protože ta zbraň je naprosto boží a v tuto chvilku asi nejrozbitější zbraň ze hry. Ta zbraň rozsekává úplně všechno, co potká. No a máme tu první místo, na kterém je Chimera. Chimera je poslední zbraň, která byla do hry přidaná a jedná se vlastně o přidanou zbraň ze hry Call of Duty Ghost, kde nesla název Honey Badger. A za mě osobně je tohleto nejzábavnější zbraň ze hry. Ta zbraň má vysoký fire rate, má malý recoil, takže naprosto ideální. Není teda sice moc na velkou vzdálenost, spíš bych doporučoval kratší až středně dlouhou vzdálenost, ale ta zbraň je naprosto boží. Neříkám, že je úplně nutně nejlepší. Za mě osobně je Kastov 74U asi lepší než Chimera, ale podle mě ta zbraň je daleko zábavnější než právě Kastov. Tak a tohoto byl nějaký můj žebříček top 10 zbraní z Modern Warfare 2. Budu velice rád, když mi napíšete do komentářů nějaký váš žebříček top 10 zbraní, nebo stačí třeba top 3, když mi tam napíšete. Jsem zvědavý, jestli se někde potkáme u nějakých zbraní, jestli máme nějaký podobný zbraně stejně rádi nebo ne. Každopádně, děkuju moc všem za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc za podporu a mějte se hezky. Užijte si zbytek dne a zatím čus.